Dobrý den. Tento dům je jako stvořený pro rodinu, která chce bydlet v dobré dostupnosti Hradce Králové a zároveň blízko přírody. Dům je totiž těsně na hranici Hradce. Do Svinar dojdete pěšky a přitom 700 metrů za domem začíná deteník, což je 300 hektarů lesa. A asi 200 metrů před domem se vinou zátoky řeky Orlice. Ale o to vám s dovolením povím až později. Dům má několik zajímavostí. Za prvé má 3 patra a v každém z nich má vlastní koupelnu s toaletou. Za druhé je zde speciální místnost na praní prádla. A za třetí, pozemek, který náleží k domu, pokračuje i za hranice stávajícího plotu. Tak a pojďte se už podívat dovnitř. Přízemí domu dominuje velký pokoj s východem na terasu a výhledem do zahrady. Je zde i šikovný východ ke garáži. Tento pokoj má úctyhodných 37 metrů čtverečních a je opticky oddělen zajímavým průhledem se schodištěm od kuchyňského koutu. Kuchyň je řešena poměrně nadčasově, v kombinaci béžové a šedých tónů. Je zde designová lednice a samostatný velký mrazák ve stejném stylu. Dále najdete indukční varnou desku, granitový dřez se sprchou, horkovzdušnou troubu a myčku. Kuchyň má stáří 10 let. Tady se můžete podívat, jak je přízemí domu dobře vyřešeno. A zároveň si všimněte vstupního prostoru s velkorysou šatnou. Jsou zde vestavěné skříně se zrcadly a samozřejmě koupelna s bidetovou sprchou. Hezké řešení, že? Nyní vás pozvu do prvního patra. Je zde klasická velká ložnice a dva naprosto identické pokoje s výhledem do zahrady. Také je zde místnost na praní a opravdu velká koupelna s oknem, vanou i samostatným sprchovým koutem. Prostě, alespoň pro mne, koupelna snů. A tady je půdorys z tohoto patra. Ale pojďme ještě výš. Tady najdete velký podkrovní pokoj do písmena L. Opět koupelnu s toaletou a pokoj s kombinovaným kotlem, kterému majitelé říkají komora. A zde dávám malý tip. Kotel v komoře oddělte příčkou a máte 6. obytnou místnost. Pojďme se podívat ještě ven. Na zahradě zůstane i bazén s filtrací a zde může stát komín pro vnitřní i venkovní krb. Prostě tady je vše možné. A ještě k okolí. Před domem je pastvina pro koně. Pár metrů od domu je mnoho kilometrů cyklostezek, končí zde meandry řeky Orlice s výstupním místem pro vodáky, ale za domem je plný hub i zajímavých míst, včetně unikátní motýlí lokality. Pěšky dojdete na Bělecký rybník a rybník Stříbrňák je od domu 3 kilometry. A ve středu města jste za pár minut. Kočárův okruh je od domu vzdálen jen 5 kilometrů. Nebo můžete využít i pohodlné vlakové spojení. Vlak do Hradce jezdí pravidelně každou hodinu a ve středu města jste za 15 minut. Dům najdete snadno. Na cestě od Hradce u této cedule odbočte vlevo a je to hned první dům od silnice. Přijďte na prohlídku a podívejte se, kde můžete bydlet.